Občas si říkám, jaké by to bylo, kdybych se nenarodil takhle jiný. Ale činí nás to snad o něco méně člověkem, když nás přitahuje něco jiného než ostatní? Pojďte dál rovnou. Hej do kuchyně. Já se omlouvám, akorát vařím. No. Dáte si kafe? Začalo to, když mi bylo asi 8, tak se mi to stalo, když jsem byl s rodiči na návštěvě kostela. Říkal jsem si, že by to mohl být nějaký typ spirituálního vytržení a tamhle to je takové reziduum té doby. Postupem času jsem začal zjišťovat, že ten typ toho spirituálního prožitku se mi neděje třeba v gotických kostelech nebo katedrálách, natož pak renesančních. Taky teda mi někdo vysvětlil, že bych při náboženském vytržení neměl mít erekci, což mi připadalo úplně normální do té doby. Mě to prostě jenom hrozně vzrušovalo. Strahov. Ty vole. No to je síla. Co to tu děláte? Co tu děláte? Jsme si nedomluvili, ne, tohleto. Trošku přeháníte, vypněte to. Kurva. A postupně jsem začal chápat, že to, co to se mnou dělá, že to je to baroko. Prostě baroko. Že jsem normální barokosexuál. Mámě bylo tenkrát divný, že chodím jenom do kostela a taky chtěla trošičku, abych vyrazil někam ven a poznal nějaký lidi. Abych si taky trošku zatancoval, popil, zašpásoval a třeba se s někým seznámil. Tak jsem přišel, dal si drink a tamhle vedle, tam jsem šel tancovat. On se ke mně blížil, objal mě, zkoušel mě líbat a já jsem teda snažil ho držet. Za páteř jsem ho tak jako držel, snažil jsem se v tom něco najít, jo. A Počkej, Jonáši, mám takový nápad. No, snažil jsem se prostě v tom něco najít, tak jsem ho jako chytil za páteř takhle a za žebra jsem se snažil tam najít nějakou klembu, ale žebra tam byly, klemba tam nebyla. Ani žádná freska, voluta, konzola, nic tam nebylo. Bylo to hrozný. Začal jsem sledovat takového katolického influencera. V situaci, kdy to právě na mě začíná jít, on používá takový jednoduchý trik, kdy si takhle jako vždycky vykasám to, jako když on si vykasává ten svůj hábitek. A takhle si můžu vlnit tou rukou a to mě vždycky uklidní, protože mi to připomíná tu barokní morfologii, jo? Tu jemnost a pak najednou drama. A to mě vždycky tak jako uklidní, když to na mě přichází. A někdy teda, to je pravda, když to není dostatečný, tak si třeba zavolím i druhou. A to už je opravdu, to je symfonie, to už je jako barokní divadlo najednou. A najednou jsem úplně v klidu. Když to na mě přijde na veřejnosti, to se může stát, tak to nosím vždycky sebou takovou spolehlivou pojistku. Je to tady fotka renesančního kostela Santa Maria della Novella Firenze. No to mě spolehlivě úplně odvzruší. Ty voluty, v tom nic není. To je plitká kompozice, ten řád na tom štítě. Úplně plytký.
Podívejte se, já jsem vcelku tolerantní člověk. Někomu se líbí holky, někomu kluci, někomu renesance, ale viděli jste to, to je úplně o ničem. Tady na tomhletom místě, v tomhletom kostele se to stalo. Tady jsem zažil to svoje poprvé. V té době jsem popravdě ani se neodvážil zajít dovnitř. Nicméně teďka už jsem si jistý. Vím, že se umím ovládat a že už by se mi nic takového nemělo samozřejmě stát, takže pojďme klidně se podívat dovnitř. Pojďte za mnou. Je to pořád úplně stejně krásný. Stejně krásný místo. Stejně poklidný, nádherný. Tomu našemu poslednímu setkání bych se asi nerad už vracel. Brzy potom jsem se rozhodl, že zkusím vyhledat terapii. Byla to skupinová terapie, kam jsem začal docházet. Potkávali se tam lidi s různýma problémama, který navzájem sdíleli. A když jsem se jim já svěřil s tím, co mě trápí, tak na mě koukali úplně jako na blázna. Jako kdybych si to celý vymýšlel. A to bylo naprosto příšerný, tohleto neporozumění. Ale, a to je podstatný, potkal jsem tam člověka, který řešil poměrně podobnou věc. Poměrně podobnou zálibu. Tu chvíli jsem si uvědomil, že nejsem sám, že nejsem jediný marokosexuál a to bylo neskutečně osvobozující. Jeho znalost Santiniho. Jako něco tak sexy jsem asi fakt ještě neviděl. To bylo úžasné. Já jsem se pak vlastně jako na jednom tom sezení Janáše zeptal, jestli prostě příště nezajdeme spíš na kafe. A nějak nám to jako oběma dávalo mnohem větší smysl, že? Tak přesně, já hrozně rychle se tady zabydlel a záhy jsme vyrazili na velký putování po evropském baroku. Ale kluci, jenom tak mezi náma. No. Jak vy to jako děláte? Co? No, jako to. To. L, G, B, T, Q. Plus. Všichni si myslí, že tohle je plus, že to jsou jako všichni ostatní. Ale to není pravda.
Chápete? Kříž. To jsme my. Mě prostě jenom zajímá, jak to mezi těma barkosexuálama funguje, víte co, jako technicky. Technicky, nevím jako co technicky, ale tak jdeme do kostela, že jo, a tam prostě jsme a... Ale jako nevím, jestli odpovídáme na tu otázku, nebo... Jo, asi dobrý. Já radši používám termín barokoamorie, než barokosexualita nebo barokofilie. Víte co, ono když se řekne barokofil nebo barokosexuál, tak si každý představí nějakýho úchyláka, který masturbuje nad nějakým barokním andělíčkem. A to opravdu není ten obrázek, jaký bych chtěl, aby se spojoval s naší komunitou. To jako určitě ne, no. Ale říkám, říkejte si tomu, jak chcete. Hlavní je, že víte, že existujeme. Jsme tu, jsme hrdí. To je důležitý. Já dopiju kafe a... Co tam děláš? No to nic není. Co tam děláš? Nech to. Ty tam máš nějaký baráky? Ty jsme se domluvili, že na Riesenhofera budeme koukat jenom spolu? Ty tam máš normálně... To nic, tak Ty jsi normální kunda. Teď jsme se domlouvali, že na baroko se budeme dívat jenom spolu. Dívám se já snad na baroko sám? No tak samozřejmě, že se někdy dívám i sám. Proč se na to nekoukáš se mnou? Proč nepočkáš? Klid, uklidni se. Teď nějak, sakra, to snad nemyslíš, veď mě bejt. To bude v pohodě. Jonáši! Ty můj andělíčku barokní. Co blbneš, teď nás točí. No tak ať nás točí, ne? Se za to nestydíme. A tak nepodíváme se na toho Riesenhofera spolu teda. Jsme mohli. Sami dva. A nebo, No. že bychom si to dneska trošku okořenili. Co ty na to? Okořenili. Počkej, ty myslíš? Ne. Že bychom třeba, já nevím, Salvátora dneska, nebo něco. Počkej, ne Salvátora. Loretu. Pojďme na Loretu, tam jsme dlouho nebyli. Jo. No tak jo. Co to je vyprasata? Co tady děláš, vole? Jenom si šli na... Drž hubu! Jsi tady přišel šáhnout na kamennou prdílku, viď? Hej, Si myslíš, klidek, že nevím, kdo seš, ty baroko Máme s kote, tebou ty žádný vole? problém. Počkej, ty vole, já ti opravím fresku, frajere, ty vole. Počkej, Ty tak to je dostaneš klídek, takovou klídek. rozetu, ty Hele, vole, já jsem- že se nemám protočíš, vůbec žádný ty... kamal, Jonáši! Kundo! Vyhul mi Santýnyho, kurvo! Hej, klídek. Ty co je točíš, ty koště? Pojď si natočit mě, vole! Jď si na to! Strejk nebo hrdílci barokní! Samozřejmě na předsudky a projevy nenávisti, na ty tady budeme narážet vždycky. Vy jste šli na Loretu, co? Nebojte. My víme, o co jde. Vy chcete nějaký matro, že jo? Štuky, balustrády. Pojďte s náma.
společnost nás asi nikdy nepřijme, ani nepochopí. Ale pro mě je důležitý, že máme komunitu a s Radkem jeden druhýho. Kdybyste se mě zeptali, jestli bych se chtěl narodit jinak, jako takzvaně normální, neměnil bych, protože normální smrtelníci nikdy nemůžou poznat takovou krásu. Já si myslím, že takhle nefér a zavádějící dokumentární film jsem ještě nikdy neviděl.